vás vítám u druhé řady unboxingu s tím, že se podíváme alespoň na základní instalaci a vůbec, jak ty hodinky rozchodíme. Takže si vezmeme telefonek do ruky, najdeme si QR aplikaci, která nám najde aspoň aplikaci, teda, která je nutná k použití toho telefonu. Manuálek je, teda, co mám ve svých rukou přímo od Honoru Huawei, tak je teda v angličtině, španělštině a já nevím v jakých jiných jazycích. Ale našel jsem tady QR kód, který si teda teďka naskenujeme. Tak, najdeme si aplikaci. Jasně, Huawei Hilt. Tak, dáme instalaci, podíváme se na to. Tak, jsme teďka teda v aplikaci Huawei Zdraví. Je to takový malinký mínus teda, že ta čeština v tom manuálku není přímo v tom, ale nám ta aplikace stačí, takže jenom to odsouhlasíme. A podíváme se, co nám teda ta aplikace Huawei Honor, nebo spíš Honor Watch GS Pro nabídne. Tak, jsme přesně v aplikaci Zdraví a teď se teda pokusíme rozběhnout ty hodinky naše. Takže, teď jsme si zapli hodinky, podíváme se na nastavení jazyka, najdeme si naši češtinu, tak a jdeme na to. Tak, máme tady párování, stáhněte si aplikaci Huawei Hilt do telefonu, poté přidejte toto zařízení, výborně. Takže se podíváme do aplikace Hilt, koukneme na to, tak povolíme, dáme se na to, přidáme zařízení, chytré hodinky, tak a teď se podíváme a už nám to tady nabíhá v menu. Takže se podíváme na tohleto a GS Pro, výborně, dáme spárovat, povolit. Už je tady vidíme. Tak. A teď se nám párují hodinky s telefonem. Potvrdíme. Výborně. Tak, přidáme zařízení. Pokračovat. Tak a vlastně teď jsme splnili ten základ, aby jsme hodinky Honor připojili k telefonu. Ještě to chce po nás aktualizaci, takže to ještě zaktualizujeme. No a v další řadě se podíváme na další věci, co ty hodinky umí a co od nich můžeme očekávat. Tak díky a mějte se.